V mém dalším videu bych se chtěla zmínit o jednom produktu, který jsem nakoupila na e-shopu Tiande. Je to tato jahodová sůl koupelová. A musím říct, že jsem teda jako nečekala to, co se stalo. Když to řeknu takhle. Používala jsem různý koupelové soli i soli na nohy. A jako úplně normální prostě, no. Jako bez nějaký, i když jsem měla nějaký ovocný, tak jako to nebylo, jako že by to extra vonilo, nebo že by to dlouho mělo aroma, ty příchutě, jako by to vůni. Ale tohle, když jsem otevřela, tak uvnitř byla taková mokrá směs jahodové soli. Myslím, že ještě teď, po tom, co už to mám nějakou chvíli otevřené, tak to krásně, ale opravdu pronikavě strašně sladce voní po jahodách. Úplně příjemně. Úplně jako kdyby tam byly skutečné jahody. Moje fakt mám chuť to ochutnat. Jo, úplně mi to překvapilo. Teď vám o tom něco řeknu. Je to tělová sůl, jahodový shake. Mořská sůl regeneruje a stimuluje činnost kůže. Aktivuje látkovou výměnu v kůži. Dodává mikro a makro elementy, zvyšuje její pružnost. Výtažek z jahod má antioxidační účinky a zpomaluje projev procesu stárnutí kůže. Použití. Způsob 1. Nanášíte malé množství soli lehkými krouživými pohyby na vlhkou kůži. Doba masáže není omezena. Nakonec omýjte vodou. Způsob 2. Obsah sáčku rozpusťte ve vanové lázni. Doba koupele max 20 minut. Já jsem to použila do koupele a musím říct, že se to pěkně rozpustilo, jakoby, částečně. Omlouvám se. A dělalo to krásnou pěnu a tu vodu ve vaně to krásně provonilo. Úplně jak kdybych tam opravdu dala namixovaný jahody. Vlezla jsem si do té vany úplně příjemný, nebylo to, že by to škrábalo nebo to. A krásně příjemně mi vonila potom kůže. Takže můžu za mě jenom doporučit. Množství je to 60 gramů. A původ, země původu je Čína. Ale opravdu neskutečně mě to překvapilo. A jistě si to znovu koupím. Takže to by bylo vše k tomuto produktu. Budu se na vás těšit v dalším mém videu.